Takže čaute, tady Filmec a dneska si zahrajeme Minecraft a neboli Hypixel, ty Eggwarsky, prostě tak nějak, jak to bude, takže můžeme jít na to. Vidíte můj tvář, já budu koukat hodně tam, protože tam mám monitor a já tady mám notebook, jo, tady šáte, ahoj, dobrý den, tady mám notebook a tam je foťák. A já nemůžu udělat to, aby se byl hodně vidět, takže prostě budu hodně koukat tam. A to je tak všechno, co bych vám k tomu mohl dneska říct. No tak nakonec to bude Bed Wars, protože jsem zapomněl, že Skywarsky nebo já se v tom nevyznám, já vůbec nehraju Minecraft moc. Tak, že tam asi nejsou, já nevím, tak jsem prostě šel na Bed Warsky. No, nevím, kolik si dám, ale asi bych si dal 3v3, v3, 4v4. Mé sluchátka mě říkají, že jsou vybité. Takže možná, že si je budu muset vyměnit, no. Tak nám to bude začínat. Já to moc neumím hrát, jo, takže OK, prostě musím asi sebrat. Ani nevím, kde to je. Jo, tady. OK, dostávám něco. No, tak sluchátka už mi hlásí, takže já si je budu muset sundat. Hodně stlumím hru. No, takže jenom si moc vzpomenout. Si asi koupím nějaký dobrý meč. 7 goldů. 10 ironů. Asi krumpáč bych si ještě koupil. 10 ironů. Hodně bloků. Což je ona. Ale asi jsem na to připravený. No. Tak pojďme dál. Já to absolutně neumím, jo. A nemůžu stavět. Internet není to moc dobrý. A špatný internet, takže si musím dávat takhle. Jsme červení, takže tady máme teammate, nevím, jak to se znamená dostal. Jeden emerald. Už se bojí, no, už se bojí. Je to naprosto nevěřitelné. Bude to opravdu zajímavé. Opravdu, jo. Chápete to, chápete. A ti pomůžu to obstavit. Já nevím, jak se to dělá. Co to je? Jo, oni postavili hradby. To ani nevím, že to jde. Jo, neříkám, že jsem nikdy nehrál Eggwarsky, to je jasný, každý hraje. Teda Eggwarsky, Bed Wars. To je asi jasný, že každý nikdy aspoň zkusil tady ty prostě, že musíte mít opevnit, že musíte ochránit, jo. Ať je to Eggwars nebo tady ty kraviny. No, hodně by mě zajímalo, jak... Já bych chtěl jít trošku bojovat, jo. Ne! Si mě kvůli tomu všimne. Můj první kill v tom. Kdy vstal v Bed Warskách, no. Já jsem samozřejmě hrozný frajer, jo. Hlavně nesmím zemřít a zdrhám. Mám hodně těch emeraldů, takže doufám, že to je. Tak doufám, že s tím neumřu. OK. Máme začít. Tady si dáme tady ty věci, jestli mám tak. 25 iron, to jsou asi ty nějaká hlavní nabídka, si myslím. Ale bow za 12. Počkejte, ale on tady byl dřív takový jo, tohle. 40 ironů, to je, jo. To se mi hodí. 40 bych chtěl mít 2, tak... OK. Musíme si tam,
Dáme si sem, tak, a jdeme. Teď to vybojujeme. Ne, to je česká, to má. Tak, tam si emeraldů, že s nimi už hnedka umřeme. Jako, co si budeme, to docela dost opatněm. OK. A už je to žlutý. Bad je to. Bad, jo. Ne jako bad, jako posel, ale... Not bad. No, takhle chápete. Ale jsem úplně nějaký zrovna angličtinář. OK, modří. No, oni už mají zničeno. Jo, modří už jsou vlastně to. Down. Jsou down. Máme tady neviditelný ty. Abych šel? Green jsou taky dole. Žlutí. No tak počkej, co dělám tady já? Později se mi to laguje. OK. To je jako, já to dávám na to, že jsem to žlutě nechal. Yes, jeden je dole. OK, tak tohle nemám. Tak jo, musíme to zkontrolovat. OK. Máme tady jednoho červeného. Tady máme dva červený. A dva žlutý máme, tamhle jeden. Ne. Mě u nás nakupuje. A druhý žlutý, jo, vím, už máme jednoho. To buď lívnu. Ale jsem poprvé zničil postel, jako dámy a pánové, jako... To je neuvěřitelné, že jo? To je neskutečný. OK, jako... bohužel jsme prohráli. Mně to bylo asi tak nějak jasný, jo, kdyby něco. Tak dali jsme si tady dneska jednu hru. To bylo takový kratší video. Takže se čus.